Good morning! Good morning! How are you? I'm fine. Are you fine? Yes, I am. Good. I hope you are happy. So, today we are going to practice or revise blue words. Do you remember? Pamatujete si modrá slova, která jsme se učili v minulé lekci? Určitě, protože máte ve sluníčkách a aktivně ovládáte. Dneska si je zopakujeme. Procvičíme a pak se podíváme na zákon. Takže paní učitelka vám ukáže vždycky obrázek, dá vám čas na to, abyste to řekli anglicky a já to pak řeknu správně anglicky. OK? Tak jdeme. First picture. What is it? Auchten. Auchten? No, it's not good. Get up. Get up. What is it? Do you know? Do you know? Yes, I know. Duschen. Duschen? No. Oh, sorry. English, please. Oh, it's... Jana. Oh, sorry. Have a shower. Have a shower. Good. Next one. Tak vzpomínáte, co byl tento obrázek? Have breakfast. Have breakfast. Tak mezi tím, než odejdeme do školy, tak bych ještě použila frázi obléknout se. Put on. Put on. A toto je go to school. Tak doufám, že to zatím máte správně. What's this? Hodiny začínají, lessons start, anebo jedna hodina, the lessons, pardon, lessons start a jedna hodina, the lesson starts. Tam se přehazují ty S-ka, je to takové zmatené. Hrát se psem. Play with my dog. To je poslouchat rádio nebo hudbu. Listen to the radio. Nebo listen to music. Co bylo tohle z toho? Číst moji oblíbenou knihu? Asi jo. Read the book. A nebo do my homework. Co to bylo do my homework? Dělat úkoly. Mít hodinu houslí. The violin lesson. Have the violin lesson. Tak jezdit na koni nebo na kole. Ride the horse. Ride the horse. Tak teď tady jsou ty úkoly. Takže dělat své úkoly. Vzpomínáme. Do my homework. Říkali jsme si, že homework nemá množné číslo. Tak a máme tady poslední. Jít do postele nebo jít spát. Go to bed. Nebo go to sleep. Tak, výborně. No, myslím, že jste perfektně připraveni na to. Na co? Na vyplnění pracovního sešitu a cvičení 2. Exercise 2 at page 34. You're right. Takže máte tady hodiny, máte tady činnosti, vy si to pěkně doplňte, takže první je I get up at 10 to 8. Takže krásně se tady zopakujeme nejenom denní činnosti, ale i čas, který jsme měli v předminulé lekci. Takže celou hodinu řekneme a clock. A clock. Jak řekneme čtvrt? Vzpomínáte? Čtvrt po. Quarter past. Very good. A jak řekneme půl po? Half past. Very nice. And tři čtvrtě? Quarter
Two. Very good. Takže časy i s těmi správnými předložkami past a to a doplníte aktivitu. Takže tady je obrázek, asi zřejmě holčička vstává za 10 minut 8. I get up at 10 to 8. Vy si doplňte zbývající, za chvilku zkontrolujeme. 3, 2, 1, pracuji. Tak jdeme kontrolovat. Number 2, I have breakfast at 5 past 8. 3, I catch the bus to school at 25 past 8. 4, lessons start at 9 o'clock. 5, I come home from school at 1:45. 6, I do my homework from 4:30 to 6 o'clock. Takže je to, já dělám od do, jo, od 4:30 do 6 hodin. Tak a pokračujeme dál. 7, on Thursdays I have a piano lesson at 5 o'clock. Takže každý čtvrtky, o čtvrtcích, jo, Thursdays. Kdyby tam nebylo to s, tak je to čtvrtek. On Saturdays I have a tennis lesson from 10 o'clock to 11:15. 9. On Saturdays I watch my favorite show at 4:15. Tak měli jste to? Tímto způsobem půjdeme na další cvičení. Tak, vyplili nám právě elektriku, takže musíme trošku improvizovat, takže jsme přímo v učebnici. Please, activity book 35. Exercise 4. 35. Exercise 4. Tak zde máme podobnou aktivitu. Tady máme Tobyho. Máte seřadit obrázky do ve správném pořadí a napsat věty. Jo, takže máme tady ukázku D. Toby gets up at 7 o'clock. Takže to je první obrázek. První obrázek je tedy Dčko, že Toby vstává v 7 hodin. No a vy víte, že teďka tam jsou další řádky. Já je tady mám už doplněné, tak vám je nechci ukázat. Takže teďka samostatně si doplníte zbytek cvičení a zase bude kontrola. 3, 2, 1, teď. Máme tady kontrolu. Number 2 is picture B. Toby has a shower at 7:15. 3. Picture A, Toby puts on the clothes at 7:30. 4, picture F, he has breakfast at 7:45. 5, E, he brushes his teeth at 7:55. 6, C, he goes to school at 8:05. Nebo he walks to school at 8:05. Tak, teďka možná jste se někteří zarazili. Protože se nám tady vyskytla třetí osoba čísla jednotného. Takže, teď si tohle znovu projedeme. Doteďka jsme si povídali, že něco děláme my, jako naše osoba, já. Takže, I get up. I get up. Ale paní učitelka, she gets up. Vzpomínáte si na to? I put on my clothes. She puts her clothes. Puts on her clothes. I go to school. She goes to school. I ride my bike. She rides my bike. She rides her bike or my bike. It depends. I have breakfast at 6 o'clock. She has breakfast. Takže když se podíváme teďka zpátky tady na to cvičení, určitě teď jste si vybavili staré učivo.
Tady je Toby, je to on, třetí osoba čísla jednotného. Proto máme všude, ve všech slovesech to S. Gets, has, puts, has, brushes. I brush my teeth. He brushes. He brushes. His, jeho teeth. I go, he goes. Takže jestliže jste měli chyby v tomhletom, tak si to teďka opravte, protože tohle je strašně důležitá věc. Teďka si procvičíme třetí osobu čísla jednotného. Dostali jsme se do fáze, kterou už jsme si sice vysvětlovali kdysi, ale je to nejtěžší fáze anglického jazyka dle mého. Třetí osoba čísla jednotného přítomném času prostému. Protože právě musíme myslet na ta eska, která přidáváme ke slovesům. A teď jakým způsobem? Takže, I go, he goes. Sledujte, co píšeme. I walk, she walks. You brush, it brushes. We do. He does. They play. She plays. Tak, proč je někde jenom s a proč je někde s? Je to kvůli výslovnosti. Jakmile nám sloveso končí na o, přidáme s. Goes. Jakmile sloveso končí na sykavku, jako tady třeba to brush nebo watch, tak taky přidáme. Protože by se nám řeklo špatně brushes, musíme se tam pomoci tím éčkem brushes, watches, does. Proč tady je s? Zkuste si vzpomenout na to, co jsem říkala před chvilinkou. Toho go. Sloveso končí na O. No a tam, kde není ani očko, ani sykavka, připíšeme jenom esko. Tak. Vezmeme si znova obrázky. Máme je někde. A budeme teďka všechny obrázky, kde procvičujeme modré fráze, budeme převádět do osoby he, on, třetí osoba číslo jednotného. Tady zrovna máme she, takže she. Takže I have the violin lesson, she has violin lesson. The violin lesson, very good. Next. I ride my bike. Bike, it's not bike, no, sorry. Bike. It's not bike, it's a horse. I ride my horse, she rides my horse. No, she rides her horse. Okay. Tak, protože tam máme ještě to mého koně, takže když ona řídí, jezdí na svém koni, je jím, tak musíme říct her. Takže tam se mění i to zájmeno. Ale tohle bylo opravdu těžké. Takže ještě jednou. I ride my horse and she rides her horse. Horse. Very good. To byla taková perlička pěkná. Tak, I do my homework. She does her homework. Homework, yes, very good. I go to bed. I go to bed. She goes to bed. Yes. I have breakfast. She has breakfast. Nebo he has breakfast. Good. Has. Have se nám mění na has. I have a shower. I have a shower. She has a shower or he has a shower. Takže zase have se nám změnilo na has. I walk to school. He walks at school. To school. Next one. And a teďka tohle je moc pěkné. Já řeknu, the lessons start. Řekla jsem lessons, takže hodiny, ony začínají start. The lessons start.
A když řekneme jedna hodina, the lesson starts. To je náročné, to si možná napíšeme. Pojďme se na to podívat. Takže, the lessons start. The lesson starts. Ha, ha, ha. Tady máme množné číslo, takže ony, ty hodiny, jich hodně bude start. Ale tady je jenom jedna hodina, ona. Začíná S starts. Tak, zapamatovat. To jsou takový chytáčky prostě. Tak, a máme tady co ještě? Tak, I play with the dog. I play with the dog. He plays with the dog. Perfektní. Takže, procvičili jsme, budeme si to pamatovat. Je to opravdu těžká část angličtiny. A je důležité, abyste tomu věnovali prostě nějaký čas a procvičili se to pak, že to nejde. Nejde, no. Teď se podíváme na novou slovní zásobu, ona není zase až tak jakoby nová, vy to znáte, ale s touto slovní zásobou budeme pak pracovat dál. Takže page 44 in your school book, 44, I play football, všichni známe, I play tennis, I play ice hockey, I play computer games, I play the piano, I play the guitar, I play the violin. Přijde vám něco neznámého? Všechno víme. Collect stamps, to je nové. Collect je sbírat. Collect stamps, známky. Collect stamps. Zopakujte, collect stamps. Go skiing, jít lyžovat. Go skiing, po go je ing. Go swimming, jít plavat. Go swimming, tady se nám zdvojuje emko. Go to dance class, jít na hodinu tance, and watch DVDs. A my si teďka tuhle slovní zásobu převedeme právě do té třetí osoby. Takže he plays football, she plays tennis, he plays ice hockey, he plays computer games, she plays the piano, he plays the guitar, she plays the violin, he collects stamps, he goes skiing, he goes swimming, we go to dance class, teď jsem to řekla špatně, ale jako ta jedna holčička teda, she goes to the dance class, well, a on, he watches DVDs. He watches DVDs. Good. Tak. Teďka. Kratičké cvičení. Ale hezké. Máme tady tři obrázky. Three pictures. A, B, C. And three texts. Pretty, Mina and Charlie. Přečtěte si textíky a zkuste přiřadit texty ke správnému obrázku. 3, 2, 1. Teď samostatně. Tak, máme tady Pridipa, který hovoří o sobě, v tom modrém rámečku, o své sestře a o kamarádovi Charlie. Tak, tady mluví sám za sebe. I like sport, I play football with my friends and we go swimming at the sports center. I don't play a musical instrument, but I collect football cards. I've got 200. Tak, Pridip. Jaký písmenko jste přidali? B. B, well done, this is pretty deep. Mina. A teď poslouchejte, tady už to je všechno převedené, určitě jste to viděli i vy sami, do té třetí osoby. My sister Mina likes sport. She plays tennis. She likes music too. She plays the piano. She also goes to dance class on Wednesdays. And Saturdays. What do you think? A! A, you're right! And Pridip talks about Charlie, his friend. My friend Charlie doesn't like sport.
He doesn't play tennis or football, and he doesn't go swimming. He doesn't play a musical instrument, and he doesn't collect football cards. In his free time, Charlie watches DVDs and plays computer games. Co? See. Tak, tady je zase krásný text, kde máte zápory. Na ně se podíváme příští hodinu. Doesn't play, doesn't go swimming. Jo, ale to až příště. Takže BAC. No a teď vám už zadáme jenom domácí úkol. In your activity book. Page 36. Yes. Exercise. 1 and 2. 1 and 2. Work. Well done. A ještě, aby to bylo více jasné, možná, ne na zelenou tušku, tady ji vrátíme a teď to bude jasné, nebude, vymažeme, teď to bude jasné, nebude, teď, už je to tam. Tak, tohle vymažeme, tady kombinujeme dva programy, proto se nám to nikdy pere. Takže, již jste samozřejmě zjistili, že opět elektrika naskočila, protože tam zase funguje tabule. Takže, domácí úkol cvičení 1. Procvičíte si novou v uvozovkách novou slovní zásobu, kterou jsme teďka převáděli do třetí osoby. A tady ve cvičení 2 právě budete využívat té třetí osoby. Takže I něco vyberete a doplníte ice hockey. Takže I play ice hockey. Ale pozor, na dalších řádcích se vám může, ale nemusí objevit třetí osoba. Čísla jednotného. Kde si dáme pozor na? S nebo S. Výborně. Kdy dáváme S? S. Tady se podíváme na tahák. S dáváme, když nám to končí na O. A nebo když máme tady takhle ten sukavku. Sykavku, takhle zhluk. Tak tam dáme S, protože bychom to nevyslovili. Brush. Tak, takže na to si dejte pozor, jo, a tady vždycky se podívejte, kdo je tím podnětem, jestli je to jedna osoba, čísla jednotného, nebo třetí osoba, čísla jednotného, nebo jestli jich je více, a tam to esko nedáváme. A taky nezapomeňte, že to cvičení končí až tady, protože většinou mi pošlete vždycky jenom půlku a nazdar, jo, a já vám to posílám zpátky, takže activity book, page 36, exercise 1, exercise 2. It's your homework for this week. Whew. Okay, good. Žena. Tak nezapomeňte. Já English, ty Deutsch. Auf Wiedersehen. Bye bye.